Zvláštní den, podivná nálada, nikoli strach, ach ne, toho mě nepřipadla ani možnost, ale takové divné očekávání čehosi neurčitého, naprosto neznámého, zachvělo také mými všemi nervy. Červené odznaky, červené kravaty, klikatým bleskem projela mozkem vzpomínka na komunu, na rudé prapory anarchistů. Poprvé jsem ji viděl na lidech, tu temně rudou barvu světového sociálního hnutí. Zachvěl jsem se. To napsal Jan Neruda ve svém slavném fejetonu o 1. máji roku 1890. O necelý rok dříve se v Paříži Mezinárodní dělnický sjezd usnesl, že 1. květen prohlašuje za svátek dělníků celého světa, za svátek práce a mezinárodní manifestace dělnické solidarity. A to na paměť dělníků popravených v americkém Chicagu 3 roky předtím. A pojednou, jakoby zázrakem, pojednou si porozuměl tomu letošnímu 1. máji, pojednou vidíš, že veškerá posavádní situace společenská i politická jedním trhnutím se dnes pozměnila, ale ne už jen pro dnes. Já jsem vás varoval, Pilát. Já jsem vám řekl jasně, že ten, kdo půjde na průvod, tak u mě končí. Ten průvod, s dovolením, pane šéf, povolilo policejní ředitelství. Tak já jsem ho nepovolil! Já jsem ho svým zaměstnancům docela jasně zakázal. A vy jste šli kolem mýho domu, ještě jste mi drze čuměli do oken. Vy nejvíc! Ale chtěli jsme vás pozdravit, pane šéf. Hledá na rozloučenou, Pilát. Vy dobře víte, že moje slovo platí. Já jsem vyvěsil ceduli, že ten, kdo půjde na průvod, tak nemusí chodit do práce. No vidíte, a přišlo nás všech 21 a děláme poctivě dál. Jenom do večera, Pilát. Jenom do večera. Večer si může těch 20 hrdinů a s vámi jako 21. přijít pro poslední výplatu. Kubiček už to počítá. Pane šéf, nedělej to. Teď potřebuju moc jezdit. Už kvůli té chystané zemské výstavě. Jo, tak s tímhle jste počítali, že se zaleknu. To jste počítali špatně, Pilát. Zítra můžu mít na každém prstě, na každém prstě 5 nových kočí nebo závozníků. Pane šéf, nedělají to. Jaký nedělají? Já to prostě udělám.
Dobrý bydlo vás pálilo, co? Tak si běžte. Běžte. S Bohem. Já jsem to nechtěl, Pilát. Vy to dobře víte. Já jsem vám dokonce přidal 10 zlatek. Ale vy jste nevěděl nic lepšího, než z toho dát polovičku do dělnický pokladny. Nemyslete si, že to nevím. Já vím i to, že vám odmítli zaplatit těch 20 grejcarů, ti vaši soudruzi. Ale už platěj. To už je pár let, pane šéf, co jsem je musel přemlouvat. To jsou zbytečný řeči, Pilát. Zbohem. Když jsem teda propuštěnej, komu mám předat čeledník a klíče a deník? Klíče? Klíče předáte Kubíčkovi. To jako panu sekretáři? Jo! Panu sekretáři Kubíčkovi. No dobrá. Já si nejsem jistý, jestli pan sekretář rozezná klisnu od Valacha. S panem Bohem, pane šéf. No rozpane, já už jdu po 15. To snad nikdo neskončí. Ale skončí, Fanka, skončí. Jenom nevzdychat a dělat. Pane šéf! Pane šéf! Ten straka dejně kopnul. Nadáčej se zlobit, ale já už ke žlavu nepolezu. Leďte, Kubíček, já tam lezu taky. Koně potřebujou svý. Máte za to Zlatku navíc, tak co chcete? Nebo chcete taky stávkovat? Za Zlatku mě nikdo nevykurýruje, pane šéf, jestli mě ta kobla ještě jednou strefí. Víte, já mám maturitu, ale tohle to neumím. Tady, prosím tě, jak to nosíš, to nemůže říct dvě na jednou. Ukaž to. Polož to. Pusť to. Já to vemu sám. Mladej pán by měl radši vozit slámu, milost pane. Jste Vaculík, co? Jo, já jsem Vaculík. Máte u mě taky Zlatku. Děkuju, milost pane. No. Tak jak je to, Vaculík? Kdo je na vetě, aby stávkovali? Pilát? Pilát to určitě nebyl. Dneska jsem přišel dát s pánem Bohem. To bude určitě někdo jiný. A kdo teda? Já na mou duši nevím, milost pane. Já do čeledníka nepřijdu, teď hlídám na bráně. Stačí.
Děkuji, nalezte. Pan Kubíček si to veme. Jestli jsem si to nemyslel. Metoděj, Teodore, okamžitě toho nech. Falka, a vy taky. A kdo napojí koně, to mi nechce říct. A kdo je napojil včera? Právě že nikdo. Celý čeledník od včerejška stávkuje. A já nenechám koně pojít žízní. Koně za žádný sasany nemůžou. Nechceš taky dostávě poslat mě? Ne, to nechci. Ale kluci snad herko pomoct můžou, ne? Martine, chlapci mají mít ve škole. Snad nechceš celou tu dobu, co bude stávka, bude dostáje jako rádejníky. Když to bude potřeba, tak ano. Tuhle stávku musí vyhrát. A koně pochřípat nenechám. Tak vyběhni na ulici a křikni na lidi, že pro ně máš práci. Za hodinu jich tu máš 50. Já vím, nějaký tlákačů. Uvědom si, že takový koči, jako mám já, nemá nikdo, rozumíš? Nikdo! Proč jsi jim dával výpověď? Tomu nemůžeš rozumět. Ale rozumím. Chtěl jsi jim ukázat tvrdou ruku. To se ti povedlo. Náramně. Teď ukazuješ tvrdou ruku našim dětem. No, snad jim neubíde. Přišel vzkaz od hercoga. Jestli od zítřka nezačneš jezdit, najme jiné špeditéry. Martine, kolik tě stojí každý den té stávky? 150 zlatek. Jenom u hercoga. To už jsi přišel skoro o 500 zlatých. Martine, na co chceš čekat? Tuhle stávku můžeš vyhrát jenom tím, že ji prohraješ. Dobrý den, jemnost paní. Dobrý den. Vy jste pan Pilát, vidíte? Ano. Já si vás pamatuju, vy jste kočíroval náš svatební kočár. Ano, prosím. Jemnost paní má skvělou paměť. Smím jemnost paní pozvat ke stolu? Ne, naopak, pane Piláte. Já jsem si přišla vyzvednout vás. Tak vy stávkujete v hospodě, co? To je velice pohodlný způsob stávkování, vidíte? Já prosím, nestávkuju. Já jsem propuštěný. A tady těch 7 je taky propuštěných. Ale ty ostatní stávkujou kvůli nám, to je pravda. To vědí jemnost paní, našinci je v hospodě vždycky dobře. Pan šéf něco vzkazuje? Ano. Máte se okamžitě vrátit do práce. To jako i my propuštěný? Nikdo není propuštěný. A koně jsou hladoví a žízniví. Víte, jemnost paní, no, nám už jich bylo taky líto. No tak, chlapi, co sedíte? Alou do stájí. A rozeběhněte se i za ostatníma. Pan Nedobyl nás volá do práce a ty 3 dny stávky dostaneme zaplacený. Nebo ne? Říkal pan šéf? Říkám já. Nevěříte? Ale ponejď, že věříme. Tak chlapi, do práce! Karel Pecolt, zedník, ženatý, příslušný do Žižkova u Prahy. Propouští se o 28 měsíců dříve podle zákona o užití samovazby. Má zakázanou Vídeň. Ale ve Vídni má rodinu, tak dohlédněte, aby se neloudal. Jez, Karle. Teď musíš hodně jíst. Já teď musím pomalu. S dobrotama. Karlíčku, ty prej už umíš celou abecedu, jo? Tak
mi něco přečteš. A co? No to je jedno. Ale zítra mi něco přečteš, viď? Proč jsi byl tak dlouho ve špitále? Musel jsem se uzdravit, víš? Ale teď už budu pořád jenom s vámi. A vrátíme se do Čech. Co říkáš? Barák už jsem prodala. I s nábytkem. Smíme tu ostávat jen do prvního. Máme 900 zlatých. To jsi to prodala dobře. Za 500. 400 zlatých jsem ušetřila. A z čeho, prosím tě? Šila jsem prádlo pro jednu firmu. Ale šicí stroj si nechám. Ten je moc šikovný. Minulý měsíc jsem splatila poslední splátku. Aničku. Karle. Ať je to pravda. Ať už seš pořád jenom s náma. Po druhý už bych to nevydržel. A vždyť já jsem ti, Karličku, něco přines. To budeš koukat. Podívej, Karličku, co jsem ti udělal z chleba? Vojáci. Co vojáci? Proč vojáci? To jsou zedníci. Jako já, víš. Podívej, tenhle tady míchá maltu. Tady ten přihazuje písek. Ale ty bys radši vojáky, víš? No tak se nezlob. Kdybych to věděl, víš, že bys radši vojáky, tak třeba jak... Mašírujou. Jak mašírujou třeba, no. A proč nejsou barevný? My jsme tam v tom špitále neměli žádný barvičky. Ale já ti udělám vojáky a nabarvím je. Chceš? Opravdu? No, to se rozumím. Všechno ti udělám, Karlíku. Ale ty jsi mi ještě ani nedal pusu. Petzold, vyučený zedník, ženatý, příslušný na Žižkov. Vrací se z výkonu trestu v rakouském vězení Stein. Byl odsouzen pro zločin pobuřování a rozšiřování protistátních tiskovin. Škoda, že tady není pan komisař Ort. Měl by se s ním seznámit co nejdřív. Karel Petzold má zakázanou Prahu. Ovšem ve své rodné obci, to je na Žižkově, může vykonávat svoje povolání. Doufám, Petzold, že budete vykonávat jenom svoje povolání. Pokud ovšem vaším povoláním není pobuřování a anarchie, to bychom na vás museli skočit a byl byste hned plný blech. Děti, pozor! Pozor, tady! No, a Růžo, kam jsi? Růžo, prosím tě. Tady pod okno. Dejte to tam, pojď mi pomoct se s tím. Tak. Dobře, to dělá. Tak. Pojď to sem. Druhou vedle.
Děcka, běžte stranou. Jsou tam někde dvě koňský houně, tak jim je dones. Je to jenom na pár dní, než si Karel něco najde. Co se dá dělat, kde být musí. Už jsem slyšel, že jste vyhráli u Nedobyla stávku. Já jsem nestávkoval, to se nezlob. Já nemám právo přijít domů a říct, Růžo, od zítřka jsme v ohledu. Já nic neříkám. No. Ale i tak je to pokrok. Co je pokrok zase? No, že si Franta aspoň myslel, že by taky mohl stávkovat. Co ho zase heftuješ? To mají taky na 10 let do kriminálu, aby to byl pokrok? To je ohromný pokrok pro ženský, co zůstanou s dětma doma. Ty. Náš táta nebyl v žádném kriminále, ale ve špitále. Protože byl moc nemocný. Růžo. Jenom pár dní, než si něco najdeme, já nějaký peníze mám. Ale o to nejde, prosím tě, nemluv o tom, to já jenom, ať ho porad ne to, neheftuje, no. Paní, tady prý někde prodávají povlásky. Rozi. Je ale setkání. Dokulí vám, milost, paní. Jak se má, Rozi? Děkuju za voptání, docela to ujde. To je mladý pan Jaroslav. Ten ale vyrostl, co? Pomlásky měli ráno na trhu, jestli si ráčej přát, tak já je zítra přinesu domů. Teď už musím běžet. Kam tak spěchá, Rozi? Mami, ona si strhla 10 krejcerů, že jste ty košile zaprala, nebo co? Prý vám to ještě poví sama. Pozdrav, Jarušku. Dobrý den. Jarušku, běž domů, běž, já za tebou přijdu, běž. Jaroslave. Tamhle v okynářství mají ty větrový špálky, co máš tak rádi. Jdi a kup si jeden. No běž, běž. Jak se mohla opovážit dát klukovi jméno mýho muže? Jmenuje se snad náhodou taky Helebrand, aby to bylo komplet? Jmenuje se Vaculík. Můj muž ho přijal za svýho. Kvůli tomu Jarouškovi se mi rozpaní nehněvejte. Já jsem byla hloupá. Já jsem si myslela, že se to sluší, aby se jmenoval po pánovi. Že se to sluší. Ona si myslela, že se to sluší. To mám odměnu za to, co jsem pro ní udělala, že jsem ji vytáhla z bídy. Že jsem ji 5 let živila, šatila jako princeznu. Za to všechno se pelešila s mým mužem jako děvka. Tak já jsem děvka a on je svatý, jo? Milost, paní, takovýho pána, jako je ten jejich, nemusí nikdo svádět. Na to se zeptají každý pánský, která přišla po mně. Žádná se u nich nevohřála. Nemyslete si, že se to neví? To bych se moc nedivila, kdyby po Žižkovi běhalo víc dětí, co mu budou podobný. Nechala si to. Já ji neznám. Tak vy mě neznáte, jo? Stejně byste se mě měli, že mi jejich mužský zkazil život a ne mi nadávat. Já jsem nikoho nesváděla, radši se ho zeptat. A když je takovej svatý, tak proč od nich všechny služky utíkají? To máš z toho, že chodíš kam nemáš. Pouštět se na Žižkov. To jsi nemohla poslat služku? Když Jaroušek si chtěl tu pomlásku vybrat sám. Proboha, jestli slyšel jenom jedinou větu z toho, co na mě křičela.
Ale já mu to spočítám. Jarouškovi? Helebrantovi. Taková ostuda. Lidi otvírali okna. Lauro, já chápu tvé rozčilení, ale uvědom si, že se na něj zlobíš pro hřích velice dávný. Spáchaný před 10, ne-li více lety. Určitě svého činu lituje. Ten jistě. Čím je starší, tím je horší. Prosím tě, děťa, já si vybírám služky už jenom podle toho, která z nich je šerednější. A on si začal s tou nejhorší šeredou. Musela jsem ji vyhodit. Žárlením si nepomůžeš. Ze žárlení žloutne pleť? Dobrý den, Marie, dobrý den. Dobrý den. Jdeš mi zrovna do rány, ty spustlíku, ty kozle jeden. Ale drahá. Vždyť... Slíbil jsem ti přece, vždyť víš. Lžeš, jako když tiskne. Vždycky jsi mi lhal. A vždycky jsi mě podváděl, ty hambáři. Tak dost, Lauro. To si laskavě vyříkte doma, ne tady. Vedle jsou děti. Prosím. Prosím. Už ani slovo. Ať si nemyslí, že si mě usmíří nějakým pugetem. Jaroslave, vyhledáte Martina. Ano, ano. Mám špatné zprávy. Hercog nechce obnovit smlouvu a vystoupil proti Martinovi v obecní radě. Martin se ještě nevrátil z kanceláře. Ano. Musím za ním. Prominete mi jistě. Jistě. Nic ti neprominu. Už jsem se ti toho napromínala dost. Klid, prosím, klid. Všimla jsi? Ani se nezeptal, co na něj vlastně prasklo. Určitě toho bude víc. Když jsem dostal vyrozumění, že nechce obnovit smlouvu, vypravil jsem se za ním. A Hercog mi polopatě řekl, co v obecní radě odhlasovali. Že tvoje bezovka se nerozdělí na stavební parcely, ale bude z ní ulice a městský park. Proto letím za tebou. Odhlasovali? Kdo odhlasoval? Mám přece v radě svoje lidi. Ano, ale jestli se ta Hercogova klika připojila k staviteli Ovsíkovi, měli jasně vrch. K Ovsíkovi? Tomu přece včera ještě nemohl přijít na jméno. To by muselo být ale velikánský svinstvo. Ale to mi musí říct do očí, pan stavební rada. Na co ta hůl, Martine, na co ta hůl? Bez tebe strachy, bez hole. To je snad dobře, když ze mě jde strach, ne? Ne, to není dobře. Nesmíš k němu přijít takhle rozpálený. Hercog se musí bát tvých peněz, a ne tvých pěstí. Asi máš pravdu. Musíme všechno pořádně promyslet. Vstupte. Vítám vás, milý pane Nedobile, velice rád vás vidím. Kolik? Kolik čeho? Kolik tisíc chcete za to, aby se to hlasování obrátilo? Ale to je snad nedorozumění, pane Nedobile. To určitě, pane stavební rado. Takovéhle nedorozumění se skoro rovná zradě. Načta silná slova, posaďte se, prosím. Proč jste bez varování hlasoval pro to, aby moje bezovka byla vykoupena pro městský park? Žižkov nutně potřebuje důstojný park. A vaše bezovka? Moji bezovku vykoupí město za to, co je v knihách napsáno. Jenomže já jsem za ní dal třikrát tolik.
Vy to víte nejlíp. Ten rozdíl dělá 70 tisíc. A to už nemluvím o tom, kdybych měl možnost Bezovku rozparcelovat a stavět tam domy. To by její hodnota se zvýšila dvojnásobně. Byli jsme přece domluveni, že obecní rada povolí zástavbu Bezovky. Jak říkám, nemohl jsem být hluchý k zájmům obce. Vy a zájem obce. Na to vás znám příliš dlouho. A kolik? 10 tisíc? Nevím, o čem mluvíte, pane Nedobile. O penězích, pane stavební rado, o penězích, o těch. Vy přece umíte mluvit vždycky. Ten tón se mi nelíbí, pane Nedobile. Podívejte se, vy jste za mnou přišel před 10 lety a nabídl jste mi spolupráci. Dokonce jste přišel s návrhem smlouvy. A já jsem souhlasil. Proč teď najednou přes noc se spojujete s Ovsíkem proti mně? Pane Nedobile, hráli jsme si do kapsy 10 let. Oba jsme na tom vydělali, a ne málo. Ale právě to, že jsem nad vámi držel ruku tak dlouho, vyvolalo jisté protisíly, averze, jestli rozumíte. Už tenkrát to rozhodnutí o koňské dráze, které tak zvýhodnilo vaše parcely. Nebylo to zadarmo. Neříkám, že to bylo zadarmo, ale naše spojenectví už bylo do očí, až se toho chytila opozice na radnici. Jejich argumenty nemohu zcela ignorovat. Chápejte, já jsem musel udělat něco proti vám, dokud mám možnost volit si spojence právě v té opozici. Stavitele Ovsíka například. Za rok by mohlo být pozdě i pro mne. Takže jste mě prostě hodil přes palubu. Takový už je světa běh, pane Nedobile. Ovšem ta ztráta na Bezovce vás nemůže opravdu ohrozit, znám výši vašeho konta. Samozřejmě, že to přežiju. Jenže já jsem na Bezovce chtěl začít konečně stavět jinak. Pořádně. Poctivé pěkné domy s velkými zahradami. Máte ještě dost jiných parcel. $20,000? Je mi velice líto, že se musíme rozloučit, pane Nedobile, ale čekají mě na stavbě. Toho dne Martin Nedobil dlouho chodil ulicemi Žižkova, města, které ještě neexistovalo, když on se tu před léty usídlil se svou první ženou Valentinou. A snad opravdu chtěl vystavět Bezovku jako krásnou čtvrť. Snad proto, aby splatil dluh nebožce, po jejímž boku byl mladší, lidštější a lepší. Po jejímž boku ještě toužil vybudovat něco krásného. Z porážky u hercoga vyšel Martin Nedobil otřesený a zestárlý. Věděl, že celý Žižkov bude mít radost z jeho pokoření. A také od pozítří mu bude listonoš přinášet potupné anonymy plné škodolibých sprostot. Dobrý. Rum. Tuplovaný. Thank you.
večer, pane šéf. Dobrý večer. Dobrý večer, Pilát. Je mladý Pecolt, ne? Ano, prosím. Pěkně to vedete, Pilát. Ještě budete mít kvůli mě nepříjemnosti, pane Pilát. O mě nejde, Kandlíku. Spíš o toho Žana. A to záleží na tobě. Slíbil jsem jí, že už dám od všeho ruce pryč. Je na pryč. Myslíte, že mi pak dají pokoj? Dělal jsem 2 dny na stavbě, když se objevil komisař Ort, ustavitele. Palil jsem nádobíčku. Paní Vaculíková! Smím prosit, abyste si nastoupila? Prosím. Já jsem nezačala, pane doktore. To milost paní řekla, že jsem děvka, pak už jsem se neodržela. O tom nemluvme. Paní Vaculíková, byl bych vám velice vděčen a samozřejmě bych se vám odměnil. Kdybyste souhlasila s tím, že se s celou rodinou vystěhujete ze Žižkova. Důvody nemusím vysvětlovat, chápete jistě. Jo, tak. Milost paní se bojí, aby váš mladý pán nepotkával na Žižkově bratříčka, že? Jsem rád, že to chápete. Bylo by to trapné. Ale vystěhovat se ze Žižkova to není jen tak. Můj muž tu má práci. Vím. Unedobile. Určitě by si nepohoršil, a právě naopak. Mohl by dostat místo u pošty. Byl by pod penzí. To vám mám věřit, pane doktore. Kdo by vzal Vaculíka k poště? Teď tam se nedostanou ani vzdělaní. Mám známé, kteří to pro mě udělají. Jako ten advokát, co vzal těch 50 zlatek a pak u soudu ani nekváknul a nechal Karla odsoudit? To bylo nedorozumění, paní Vaculíková. Když se vás za ním posílal, nemohl jsem tušit, co váš bratr stropí u toho nedobilova procesu. To křivé svědectví si nadrobil až tam. Musíte mi to věřit, bylo to tak. Ostatně, vystěhujete se teprve, až se přesvědčíte, že váš manžel dostal to místo u pošty. To je jasné, nebudete přece kupovat zajíce v pytli. A kam by to jako mělo být? Jedno místo u Plzně. Plzeň, to je od Žižkova dost daleko. To by mohla být milost paní spokojená. Souhlasíte. Ale já tu mám taky obživu. Beru partajím, žehlím. Kdo ví, jestli tam bych si něco našla. Určitě si najdete, určitě. Ostatně chtěl bych vás předem odškodnit. Jednou provždy. Chci vám nabídnout 200 zlatých pro dobrou vůli. Co? Je to snad málo? Ne, to neříkám, ale kdybych odešla z Prahy, tak to zůstane můj bratr s rodinou jako kul v plotě. Nemůže najít práci, musím ho podporovat. Paní Vaculíková,
Snad nečekáte, že ho budu podporovat já? Je to sociál, dvakrát odsouzený, to se nezlobte to. Ale on by žádnou podporu nepotřeboval, má zdravý ruce a svý řemeslo umí. Jenomže ho vždycky vezmou jenom na pár dní, pak přijde někdo od tajných a je konec. No tak vidíte. Pane doktore, když máte takový známosti, tak snad by šlo nějak zařídit i tohle. Že by ho jako nějaký stavitel vzal doopravdy. Jestli se zase dá na politiku, tak... Ne, to ať si potom vyčítá sám sobě. Ale on už se dost spálil, já si myslím, že už to neudělá. Měl by dostat příležitost. My jsme se v katechismu učili o návratu marnotratného syna, tak proč se potom děti ve škole o tom učej, když nikdo neumí odpouštět? Mám tomu rozumět tak, že to je podmínka vašeho odchodu ze Žižkova. Jo. Vám záleží víc na bratrovi, než na vlastním muži, na vlastních dětech. Vám záleží na vlastním dítěti, pane doktore. To nemluvme. Jde o vašeho bratra. Strašně moc mi na něm záleží. Neříkám, že víc než na Jarouškovi. Nebo na ostatních dětech, ale záleží mi na něm. Víte, náš táta se oběsil, protože ho nedobil, vyhodil z práce. Já bych hrozně nerada, aby Karla napadlo taky něco takového, jenom protože ho odevšad vyhazujou. Dobře, no tak. Dobře, tak to ještě teda budu muset projednat. Pak vám napíšu. Ten dopis samozřejmě nebude podepsaný. Chápete jistě. Ale bude v něm adresa pošty, kde přijmu vašeho manžela a jméno stavitele, který zaměstná vašeho bratra. Spokojená. Když to bude tak, jak říkáte. Určitě to tak bude. A teď si vemte těch 200 zlatých. Předem. Co když to tak nebude? Pro dobrou vůli, jak jsem řekl. Ale ono to bude. Budete spokojená, paní Vacuíková. Doktore, zrovna jedeme kolem školy. Kdybyste chtěl, tak Jaroušek teď půjde domů, kdybyste ho chtěl vidět. Třeba někdy jindy, já teď nemohu, já nezlobte se, spěchám k soudu. Vy ani nechcete vidět vlastního syna. Přece říkám, třeba někdy jindy. Až nebudu v takové časové tísni, tak nic ještě nestěhujete. Nějaký týden potrvá. Paní Vaculíková, děkuji vám za pochopení a hodně štěstí. S Bohem a hodně štěstí. Vám taky přeju hodně štěstí, pane doktore. Pane staviteli, říkali mi, že berete do práce, jsem vyučený zedník. Jmenuji se Karel Pecol. Ano, dobré zedníky potřebujeme. Pane Robek, myslím, že přivezli písek. Mohu vidět váš výuční list. Ale prosím, pane staviteli, prosím. Thank you.
možná, ale má nastřížený růžek. Vidím, vidím. Vy jste svědčil proti Nedobilovi. Je to tak? Tak to abych zase šel, ne? Ale proč? Ta aféra s letáky ve Vídni byla horší, ne? Vy mě chcete dát práci. Přesně jenom práci, pane Petrov. Nechci vám dát příležitost k nějakému politikaření. To vám říkám rovnou. No, ale za dva dny sem stejně vzkáže pan komisař Ort. Nebo přijde sám a řekne vám, že jste socan. No. Já mu řeknu, že jste možná byl socan, ale teď, že poctivě pracujete a že vám mohu důvěřovat. Ale to je jen tak dlouho, Petzold, dokud to bude pravda, dokud se budete držet dál od politiky, jasné? Žádné stávky, žádné řeči, žádné buntování. Můžete mi to slíbit? No, to můžu. No. Pak bude všechno v pořádku. Ale pane staviteli, jak to, že mi tak věříte? Už mě pětkrát vyhodili, vždycky do dvou dnů. Nemohl jsem si vydělat ani dvě zlatky. No tak se snažte, abych vám mohl věřit déle než dva dny. Ale stejně. Vy už jste o mě všechno věděl, o těch letácích ve Vídni. Tak slavnej zase přece, snad nejsem. To opravdu není žádná sláva. Ale no dobře, dělám to na přímluvu jednoho dobrého známého. Vy opravdu nemáte tušení. Ať mě hrumbací. A kdo vás ke mně poslal? No nikdo, sestra povídala, že berete zedníky. No, tak zítra můžete nastoupit. Poctivě děkuju, pane staviteli. Dobrého dne přeji, pane Nedobile. Jsem komisař Olič. Dobrý den, pane komisaři. Čím vám mohu posloužit? Posaďte se, prosím. Obávám se, pane Nedobile, že nepřináším nic příjemného. Jenom nutné upozornění a varování. Předevčírem jsme dostali žádost o povolení veřejného tábora dělnictva ze Žižkova a z Vinohrad v Kanálské zahradě. Samozřejmě, že tato žádost byla zamítnuta. Ovšem všechno nasvědčuje tomu, že dělníci hodlají tento zákaz obejít a veřejný tábor v neděli přece jenom konat. Jo, na to je užije. Považoval jsem za svou povinnost upozornit na to všechny velké podnikatele na Žižkově a v Karlíně, mezi něž samozřejmě, pane Nedobile, taky patříte, a požádat je, aby na své lidi pořádně dohlédli. Dohlédli? Vám se to řekne, pane komisaři. A budu mít na krku stávku jako kvůli tomu prvnímu máji. Co? Dovolil bych si upozornit, že průvod 1. máje byl policejně povolen, kdežto tady se jedná o zakázaný podnik. Měl byste své dělníky varovat co nejvehementněji, pane Nedobile? Ano. No, to rád slyším. Doutníček? Ne, děkuji. Spolehněte se, pane komisaři, že dám na své lidi pozor. Ale abych vám řekl pravdu, je to čím dál těžší. Drží pohromadě, jak helvíti. Poslouchají na slovo starého Piláta. Znáte ho, ne? Jak by ho neznal? Je to váš předák. Ovšem nutno upozornit, pane Nedobile, že Pilát se nikdy do rozporu se zákonem nedostal. Ten je chytrý jako opice. No, tak chytrý zase není. Nedávno jsem ho viděl v hospodě s tím socanem. S tím kriminálníkem Petzoldem. A, Karel Petzold. Stará firma. Vídeň ho poslala rodné obci na krk. Nemějte obavy, pane Nedobile, toho mám ostře v merku. Myslím, že jsem před několika lety vyslýchal jeho otce, vašeho kočího Petzolda,
Za to srocení na Žižka Perku, vzpomínáte si? Jo, vzpomínám. A mladý už dvakrát seděl. Jenomže teď dělá dobrotu. Našel si zaměstnání. Teď na něj nemůžu. Musím chvilku počkat. Nebudu vás déle zdržovat, pane Nedobile. Ne, nezdržujete, pane komisaři. Upřímně řečeno, i já spěchám. Musím ještě navštívit některé podnikatele. Chápete? Děkuji vám za upozornění, pane komisaři. Byl mi potěšením. Děkuji vám za pochopení. Zbohem. Zbohem. Kubíček! Prosím, pane šéf. Sedněte si a pište. Tuto neděli 18. června dopoledne. Dále. Nezlobte se, pane šéf, ale vepředu nikdo nebyl, tak jsem zaklepal. A co chcete, Pilát? Koukal jsem, že tady byl pan komisař Olič, to bylo jistě kvůli tomu táboru lidu v neděli, jestli se nemejlím. Ne, nemejlíte se. A docela se hodí, že jste sem takhle vlez. Aspoň vám řeknu před svědkem, co bude v neděli vaší povinností a za co mi budete ručit, Pilát. No, beze všeho, pane šéfa. Za co jako mám ručit? Vypište. A vy poslouchejte. Tuto neděli 18. června dopoledne se v mém podniku pracuje. Bude proveden celkový úklid stájí, kovárny a skladů krmiva. Budou překováni všechny koně, u kterých to bude zapotřebí. Zkontrolují se a opraví všechny postroje. A budou opraveny závady na všech povozech, i ty nejmenší. Za toto nedělní dopoledne bude vyplacena plná mzda jako za celý pracovní den. Pochopil? Pochopil. Jak pak bych to nepochopil? Na takové nařízení máte, pane šéf, plné právo. To se musí udělat. To jsem rád, že jste to pochopil, Pilát. To jsem opravdu rád. A kdyby někdo náhodou v neděli dopoledne nepřišel do práce, protože se zúčastnil jistého nedovoleného shromáždění v kanálské zahradě, tak bude na hodinu propuštěn. Je to jasné, Pilát? Jasné, pane šéf. Tak, můžete jít. Rozepsat, rozvěsit. Přečti, Karlíčku, honem to přečti. Také dělník je občan. Dobře. A co to je občan, tatínku? No, občan to je člověk, který má stejný práva jako všichni ostatní lidi. Chceme vše obecné. Všeobecné. Hlasovací právo. Co to je? To je, víš, když má člověk právo hlasovat proti někomu, kdo se mu nelíbí, víš?
hlasovat. Říct, co chci, to je hlasovat. A to se nesmí. Dneska ještě ne. Ale už to bude brzo, Karlíčku. Víš, co si myslí, byl Karle? No a jdu s nima. Nejdu s nima, to je ti málo. Jestli budeš do kluka takhle hučet, tak jednou schnije v kriminále. A jděte od toho okna. Stejně je rozježenou policajti. No tak slyšíte? Jdi vedle. Já sekám dobrotu. I stavitel mě pochválil, tak že sekám dobrotu. Já bych nechtěla zažít to, co Anka. Ty bys mohl Pánu Bohu kolenečky děkovat, že s tebou měla takovou trpělivost. Proto ty radši ženeš Vaculíka do Nýřan. Ale k poště. A bude mít penzi. Jo, jestli rychle zapomene, že patřil mezi dělníky. Co seš na ní tak sprostej? Neho. Málo toho pro tebe udělala. Mohla vzít 200 zlatých, nic ti neříct. Našla ti práci, to je ti málo. Já vím. Prosím tě, co ty víš, prd víš. Jak je ženský, když zůstane sama s dítětem na krku. To ti povídám. Jestli si myslíš, že uděláš z Karlíčka kriminálníka, tak půjdu od tebe. Jak jsem nešla celých těch 8 let, teď půjdu. Já nechci celý život probrečet. Co jsem komu udělala? Já pořád nechci umírat strach. Aničko. No tak. Proč jsem zůstal doma? Já už nikdy nebudu nikde nic říkat na mou duši. No, teď tě Frantu tady pocvičuju v tom čtení. To je pravda, Anka. Dře ho jako financ kozu. Už ho naučil číst švabachem i tím... Kurentem. Kurentem a teď ho učí český písmena. Vaculík dokonce už umí číst i noviny. Já stejně nevím, jestli ho udělají tím listonošem. Když on má zase Franta nohy dobrý, kolikrát uběhne lán světa, ani já mu nestačím. Je tu někdo? Jo! Já jsem tady, pane šéf. Přeju vám dobrý ráno. Vaculík, jak to, že jste tady sám? Já jsem přece hlídáč. A kde jsou všichni ostatní? No to já nevím. Udělali si svou práci a odešli, pane šéf. Jak odešli? Já jsem nařídil generální úklid dneska. Překovat všechny koně a opravit všechny postroje. No, to oni všechno udělali, pane šéf. A kdy? No večír a v noci. Kovalo se celou noc. Tak jsem tady, protože to ještě neuhaslo. Ty syčáci. To jsou přece syčáci. Co ta podkova? Proč jsi sundávali? Dítě je ještě úplně dobrá. To víte, pane šéf, snažili se, aby to bylo všechno v rychtiku. Ty gauneři. Tak oni nenechají ani koně odpočinout, jenom aby mohli táhnout na ten tábor na kanálku, že je to tak? Vaculík, že je to tak? Co? Já o tom nic nevím. Vaculík. No. Hlejte, vy jste byl vždycky poctivý chlap, že jo? Tu máte. Je. Tu máte! No, děkuju, pane šéf. Děkuju. Tak jak je to? Přitom, nebo ne? O tom já nemám žádnou vědomost. Nezlobte se, pane šéf. A kdyby to chtěli moc vidět, tak se tam musíte podívat sám, pane šéf. Hrkot, chlape. Přece mi nebudete vy radit, co já mám dělat! Vaculík. Vy jste mi přece vždycky chodil a říkal, co se v čeledníku děje. Tak co? Jak je to? Šli tam všichni najednou? Kdo je ved? Pilát. Samozřejmě, Pilát, že jo? Že jo? Já nic nevím, pane šéf. Jo, vy nic nevíte. Aha. Ale to jste sakra špatný hlídač, Vaculík. To já si budu muset najít nějakého jiného lepšího hlídače. Já jsem tady o toho, abych hlídal predstýkářku, pane šéf. A ne lidi.
Chlape, kde v sobě berete tu drzost? Už vás taky zblbli? Nechcete za něma táhnout na ten dělnický tábor? Ne, já jsem tady jednou hlídač, pane šéf. Už nejste! Už nejste. Máte výpověď. Zmizte. Okamžitě zmizte! Dobře, dobře, pane šéf, dobře. Maculík! No? Kam jdete? Říkal jste, abych zmizel. Tak si to teď tady hlídejte sám, pane Nedobil. Maculík! Vám to neprojde, pochovci. Vyrazím vás všecky. Pak si stávkujte. Za každýho 10, na každým prstě 10. Neboj se, chachare. Neboj se. Už se nenechám vydírat. Slyšíš, jak zvou? Jako zvířata. Ty by si nikdy nestávkoval, viď? Ty ses u mě nikdy neměl špatně. Ale oni přece taky ne. 80 lidem jsem dával vědělek. V týhle době, kde každý žebrává práci. 80 rodin jsem živil. A oni mě nenávidí. Chachare, oni mě k smrti nenávidí. Když ani cukru už nemám. Vždycky jsem jíval plný kapsy cukru. Thank you.
policie! Rozejděte se! Hamba! Na preslíkárce hoří! Na preslíkárce hoří! Ale nás! Chlapi, jdeme, pojďte! Pojďte! Nešťastné neděle zahynulo 8 lidí. 7 z nich našlo svou smrt ve střetnutí s policejními šavlemi a revolvery na zakázaném táboru dělníků u Kanálské zahrady. 8. byl Martin Nedobil. Spolu s ním se udusilo 11 koní. Ostatní koně se podařilo zachránit proto, že Nedobilova stáj měla z druhé strany ještě jedna vrata, jimiž Nedobilovi kočové včas vyvedli ohrožená zvířata do bezpečí. Nedobilov pohřeb se konal jen o den později, než pohřeb oněch 7 obětí policejního pořádku. S těmi 7 se přišlo rozloučit 1000 lidí. Pohřbu Nedobilova se zúčastnilo jen několik desítek blízkých známých. Byl mezi nimi i policejní komisař Olič a stavební rada Herzog. I když hledím do tváří Martinových dětí, zdrcených bolem, i když hledím do tváře jeho smutkem zničené vdovy, skvělé matky Marie, přesto všechno nemohu památky zesnulého Martina Nedobila vzpomínat bez hrdosti a naděje. Bůh dal, Bůh vzal, Marie. Musíte se s tím smířit. Vám se to, Jaroslave, mluví. Ale já jsem doufala, že budou chlapci studovat. Teodor by měl být malířem. Viděl jste jeho skici, je to jasný talent. A o Metodějovi ani nemluví. Ty jeho housle. Já nechápu, o čem to mluvíte, Marie. Mluvím o tom, že už je nebudu moci poslat studovat. Ale proč ne, pro Boha? Jaroslave, to se ptáte vy. Zadlužený podnik. Ještě ten požár. Hypotéky na parcelách. Dlouhy, kam se podívám. Ale o jakých dluzích to hovoříte? Prosím vás, nesnažte se mě utěšovat. I Martin říkal, že těšínská jablíčka nenávidí. Je pravda, drahá Marie, že jsem se Martinovi čestným slovem zavázal, že vám nebudu podávat zprávy o jeho majetku. Ovšem netušil jsem, že ve vás vyvolá takový pocit nejistoty. To jsem opravdu netušil. Vy a vaše děti jste jedinými dědici celého jeho majetku. Proto je zbytečné, abyste si dělala takové starosti. Ale to nejsou zbytečné starosti, Jaroslave. Já jsem chtěla, aby moje děti mohly rozvinout svou osobnost. A na to teď nebude dost peněz. Prosím? Nebo
Vy se domníváte, že podědíme něco víc než dluhy? Jsou tu tři typy dědictví, Marie. Hotovost na bankovních kontech, pozemky na Žižkově plus činžovní domy a pak spediční firma, včetně živého i mrtvého inventáře. To všecko dohromady obnáší... Kolik? Když sečtu všecko dohromady, hodnotu 2 milionů zlatých, Marie. Co je vám? Marie? Marie! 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 Jsme byli svědky nešťastného konce Martina Nedobila. Když doktor Helebrant z pověření Marie Nedobilové
rozprodal nemovitý majetek a když byla pro něho odečtena dohodnutá suma 5% ze zisku, ocitla se vdova Marie Nedobilová v příjemném postavení ženy, která vlastnila bez 20 000 2 000 000 zlatých. Trochu nečekaný blahobyt pro hospodyni, jež se musela se svým manželem hrdlit o každých 10 zlatek. Dlužno říci, že Jan Born nemluvil pravdu, když hovořil o Martinových dětech strcených bolem. A stejně tak nadsazoval, když vzletně hovořil o smutkem zničené tváři Nedobilovy vdovy Marie. Ten smutek plynul pouze z pocitu, že rodina je ožebračena. Když se ukázalo, že Martin svou ženu skoro 20 let udržoval v klamném domnění, že je na pokraji úpadku, Marie Nedobilová, i když dodržela svým černým oděvem požadovaný 6-měsíční smutek, se velice čile vydala po nákupech, které vždycky dělala tak ráda. Na její obhajobu dlužno říci, že než začala kupovat pro sebe, opatřila vším možným všechny své děti. Kromě hraček pro ty menší, pamatovala na malířský stojan pro nadaného syna Teodora, stejně jako na bohatou sadu drahých francouzských barev. 18-letému Metodějovi koupila vzácné mistrovské housle, protože jeho talent byl nesporný a začala mu platit hodiny u nejdražšího tehdy pražského houslového pedagoga, profesora Otakara Ševčíka. Že jsem nespokojen, pane Nedobíle. Ale vy musíte být nespokojen. To Allegro bylo ze začátku takové matné, jako byste nechtěl na to tempo přistoupit. A takže zbytečně tlačíte na ta fortissima, to nemáte zapotřebí na tomto nástroji. No, vidíte, už mi to zase přetáhli. Tak pro dnešek děkuji, ale nedažte propadat sebe uspokojení, pane Nedobíle. Cvičit, zase cvičit. Těšilo mě. Děkuju, pane profesore, nashledanou. Nashledanou. Dobrý den, slečno. Dobrý den. Omlouvám se, jestli jste musela čekat. To nic. Je pan profesor na konci hodiny taky předvádí, jak se má hrát. Na shledanou, slečno. Kdo to byl, pane profesore? Kdo, prosím? Ten mladý pán s důlečkem v bradě. Váš nový žák? Ano, už 2 měsíce.
Slečno, prosím, nestrácejme čas. Jakou skladbu jste si vybrala? Slečno Kytlová, chci věřit, že jste nechtěla tak lacino získat můj aplaus jen za to, že hrajete moje variace. Ty flažolety jsou nacvičené a nezní. To bych moc nerada, pane profesore, abyste si mysleli, že jsem se chtěla vlichotit. Já to držela 2 dny a právě ty skoky v oktávách mě úplně učarovaly. To bylo hezké, prosím vás, zaspívejte celou tu fázi, ano? A? No to jste zaspívala moc hezky. Líp, než jste to radšila zahrát. Nechtěla byste radši něco dělat se svým sopránkem? Pane profesore, já chápu, že máte žáku víc než času, ale tohle věru nebylo žádné povzbuzení. Já chci být houslistka a držu 7 hodin denně. Slečno, 7 hodin denně je málo. To je málo. Tak to je málo? Aha. To by mě zajímalo, co doporučujete jiným žákům. Například tomu, kterému jste před chvílí hrál tu Bachovu čakonu. Slečno, tu čakonu jsem nehrál já, ale on. To je žert. Přece nejsem hluchá, to jste hrál vy, mistře. Ne, slečno, to hrál pan Nedobil. Já bych ji pravděpodobně zahrál lépe, aspoň doufám. Ale nezdržujme se, prosil bych to celýho. Pane Nedobile, co je? Já už jsem skoro doma, vy pořád nic. No to děj Nedobil. Já vím, já jsem se na vás vyptala. Já jsem Emma Kytlová. Teď, když se známe, tak mě můžete ve vší počestnosti doprovodit. Chodíte k Ševčíkovi. Taky vás tam dohnali, protože je nejdražší. Je nejlepší.
Sám jsem si ho vybral. Chci být českým Paganínem. To je správné. Když hrát, tak jako Paganini. Nic jiného nemá smysl. Já nikdy nebudu Paganini a stejně mě posílají k Ševčíkovi. Vás to nepokuřuje? Jak s námi dětmi zacházejí? Dětmi? A. Ševčík je sekirmajstr, ale naučí. Ten mě dneska prohnal. Stupnice, dvojhmaty. Já jsem se nemohla soustředit. Pořád jsem myslela na to, jestli na mě budete čekat. Jste na mě... Vidíte, jaké jste dítě. Chcete být mým ctitelem, pane Nedobile? Už se stalo. Dobře. Všichni moji ctitelé nosí v klopě sedmi krásku. Máte hodně ctitelů. Nemohu si stěžovat. Ale všichni jsou strašně sebevědomí. Až hamba. Ostýchavého ještě nemám. Já nemám ráda sebevědomé, pane Nedobile. Sebevědomá smíte být jen vy sama. No, vidíte, jak rozvazujete. Pojďte, zavedu vás k nám. Můj otec dnes přijímá mládež. Třeba mu můžete zahrát na housle. Nebo na varhany. A odkud víte, že máme doma varhany, pane Nedobile? Můj nebožtík otec vám je stěhoval. Vím, že o tom doma mluvil. Chlubil se, že se seznámil s panem Kytlem. To už budou tak 2 roky, víte, co jste se přestěhovali do Prahy. Já o vás vím všechno, slečno Kytlova. Každý o nás ví všechno, pane Nedobile. Tak mi neste aspoň housle. Samozřejmě, promiňte laskavě. Emin otec, snad nejbohatší pražský měšťan Emanuel Kytl, který získal ohromné jmění zejména ze svých příbramských dolů, si ze 23 domů, jež mu v Praze patřili, vybral právě tento dům nad muzeem, protože mu umožňoval dát průchod jeho zálibě v umění. Celé spodní patro domu, jež původně mělo být kavárnou, proměnil na soukromý koncertní sál pro svých 5 dětí, které všechny nějak muzicírovaly. Dal jsem, jak už řečeno, instalovat barokní varhany, na které tu před svým odjezdem do Ameriky hrál mistr Antonín Dvořák. Ale když se zrovna nepěstovala hudba, byl tento sál velkým debatním salonem pražské intelektuální mládeže. Metoděj, zvyklý na krotké čajové dýchánky v salonu Bornových, měl v prvé chvíli pocit, že ti mladí lidé kolem něho jsou snad opilí. Byli svým způsobem opilí, ale ne vínem. Byli opilí idejemi. Ano, idejemi. Po dlouhých 10 letech myšlenkové stagnace, uměle udržované první generací hospodářských a politických grinderů, v 90. letech minulého století mládež začala vášnivě debatovat o všem, co znala, i o tom, co neznala, o otázce dělnické i české, o demonstracích, o repertoáru Národního divadla, o socialismu, o anarchismu a o všem, že také o Lvu Tolstém, o jeho nedávno vyšlém překladu Kreutzerovy sonáty. Emin otec, dobře si vědom toho, že fyzickému stárnutí předchází ze stárnutí duševní, záměrně se obklopoval mládeží, snažil se s ní udržet krok a především se snažil popřát jí sluchu. Přírodní bohatství, jinak to vyjádřit nebudu, skutečně nemělo patřit jenom jednotlivému jedinci, který ať už právem feudálního dědictví či právem kupní smlouvy se stal majitelem určitých rozsáhlých pozemků. Například pozemků
pod nimiž je v zemi uhlí nebo stříbro. Rozumím, rozumím, pánové. Například moje příbramské doly, že? No. Přírodní bohatství by mělo patřit celé společnosti, protože jeho majitel se o toto bohatství nikterak nezasloužil. A nevadí vám, pánové, že o tomto zespolečenštění mých dolů si povídáte, tak říkajíc, u mého stolu? Když přitom jíte mé dorty a chlebíčky. Nevadí vám, že se vůbec stýkáte s majitelem dolů, když máte tak radikální názory? Hovoříme akademicky. Zatím. Nicméně, vážený pane Kytle, když si představím, kolik desítek lidí tu denně nakrmíte, mám dojem, že jestli někdy dojde k socializaci dolů, tak už ty vaše doly budou snědeny pražskou mládeží. Naštěstí je to všechno jenom utopie. Dobrý den. Dovol, tatínku, abych ti představila dalšího nositele sedmi krásky, Martin Nedobil. Nemačkej mu tak ruku, tatínku, pan Nedobil je budoucí český Paganini. To bychom si museli do smrti vyčítat. Těší mě, mladý muži. Pánové, omluvte mě na chvilku, ano? Doktor Skládal. Dobrý den. Václav Čížek. Typograf a člen redakce Pokrokových listů. Víte, co jsou pokrokové listy? Pánové vám to jistě rádi vysvětlí. V naší straně právě probíhá debata o individualismu a kolektivismu. K čemu se přihlásíte vy? Prosím. Když dovolíte, pánové, já to nepovažuji za problém. Jedině velká osobnost, individuum, může něco znamenat. Je to to jediné, co může zástup nebo, řekněme, lid ze sebe splodit nejlepšího. Jste tedy v podstatě kolektivista. Buď správně tvrdíte, že individualista může vzniknout jedině z lidu, ze zástupu kolektivních mas, z jejich potřeby. Myslel jste to tak? Ano. Rozumí se, že tu vždy bude vrozené vnitřní dilema revolučního individua. I když individuum vzniklo z vnitřní potřeby kolektivního davu, protože lidové masy byly odjakživa ujařmené nad vládou panujících tříd, přesně řečeno, nad vládou státního aparátu. Ano, dilema. Jak jinak vysvětlíte třeba takového Mozarta, který ve svém Figarovi zesměšňuje feudály? Jistě, asi máte pravdu. Je to složité, ale zároveň zákonité. Každá velká individualita ve své době stojí pod praporem zájmu velkého kolektivu lidových mas. Ať už je to třeba zmíněný Mozart, nebo Tolstoj, nebo Shakespeare, nebo buďme skromní, tady obyčejný redaktor Václav Čížek, anebo ctěný rukavičkář pan Rudolf Mrva. Nebo Šašek, který říká pravdu v podnoží královských a císařských tůl. Rudolf Mrva nebylo jméno v tehdejší Praze neznámé. Před několika měsíci stál před soudem jako hlava trochu pomateného spolku, jenž se nazýval Podzemní Praha a jenž se pokoušel prokopat pražskými sklepy k jakýmsi domnělým starožitnostem. Nakonec byli osvobozeni, protože soud se nad jejich počínáním jen usmíval. Všichni mě mají za blázny, ale já proti tomu nic nenamítám, protože jedině na bláznech záleží, jestli ze světa nezmizí ta stará dobrá hodnota zvaná pravdou. A já vám řeknu hned jednu pravdu. Tihle dva pánové jsou revolucionáři, jestli už se vám stačili pochlubit. Nech toho, nech toho. Nic ve zlém, já jsem taky revolucionář. Ovšem, já to neberu tak vážně, protože já vím, že revolucionář je člověk, který chce narovnávat psí ocasy. On vždycky zahvízdá, když si myslí, že udělal vtip, abyste rozuměli. Já jsem ale přišel na to, že on někdy zahvízdá i za dveřmi, jenom tak, aby si všichni řekli, Mrva zase udělal vtip, to musí být strašně vtipný člověk. To není pravda. Já nikdy nehvízdám jen tak. Já nemám zapotřebí předstírat.
A vtipu mám za vás za všechny. Vy si myslíte, že když máte rovná záda, že můžete se mnou mluvit z vrchu, ale já vám ručím za to, že jestli někdo bude v naučeném slovníku, nebudete to vy, ale já. Rudolf Mrva. To je hloupost. Je to pravda. Ale jistě, není. Samozřejmě, že to je. Ne, s tím s vámi nesouhlasím. Ale nesouhlasím. Vás. A co je potom mravnost? Ale... Přizpůsobení? Ano, to je to slovo. Přizpůsobení. Ale musím vědět, čemu se chci a čemu nechci přizpůsobit. Tak, ale to je nesmysl, pánové. Sáskám, na to chodí. Je-li mravnost přizpůsobování, potom ti nejpřizpůsobivější jsou... nejmorálnější. No právě, no, to je šosáctví. Říkal jsem, čemu se chci a čemu se nechci přizpůsobit. Prosím vás, každý se nakonec přizpůsobí. Já se tím mučím. Já jsem z toho zoufala. Já bych chtěla psát divadlo. Ale taky dřu 7 hodin denně na housle. A taky bych chtěla zpívat. Moje učitelka paní Destinová tvrdí, že mám talent. Zaspívejte nám něco. Slečnému. Nechte toho. Vy vůbec neposloucháte, o čem mluvím. A vyndejte si tu 7krásku z klopy, když mě neposloucháte. Promiňte, prosím. Vy mě rozumíte, ne? Třeba, když se pokouším malovat, tak zkouším malovat jako francouzští dekadenti. Ale když se mi chce zpívat, tak mám nejradši národní písničky a sním o tom, že bych mohla zpívat Mařenku v Prodané. Není to dilema? Ale vůbec ne. Ne? To jsem zvědavá, jak mě to vysvětlíte, pane Nedobile. Vy, slečno Emo, možná nebudete žádná velká malířka, ale jste velice muzikální. Tak já nebudu malířka. No, to vám pěkně děkuju. Nechcete si taky vyndat tu 7krásku z klopy, pane Nedobile? Nechci. To snad záleží na mně a ne na vaší milosti, slečno Kytlová. Chtěl bych to jenom dopovědět. Jelikož jste muzikální, podvědomě cítíte, v čem je česká hudba svá. Například ta Mařenka z Prodané. Česká hudba má velkou tradici a svůj nepřetržitý vývoj po 3 století, což se ovšem o malířství říct nedá. To spíš někdy dohání cizí vzory. Ale česká hudba vyrůstá z vlastních pevných kořenů. Děkuji za poučení. Budete ještě pokračovat, nebo už smím mluvit já? Jen radši. Ty řekl náramně, pane Nedobile. Ta už to potřebovala jako prase drbání. Tady se všichni tváří jako socialisti a přitom jsou zamilovaní do dcerunky milionáře. Nedáte si skleničku, pane Nedobile? Promiňte, rád bych odešel. Ano, samozřejmě to můžete, ale jestli chcete zažít rozkoš z toho, že se vám ta černooká sličenka omluví, tak neutíkejte. A proč by se mi měla omlouvat? No, protože slečna Emma je osobnost, která daleko má raději takové upřímné ťavky, než nějaké lichocení. To vám říká Rudolf Mrva. Královský šašek, který říká pravdu, hlava, nehlava. Podívejte tamhle. Teď právě opouští společnost svých obdivovatelů a jde někam tesknit. Tamhle je něco zajímavého, pojďte tam. Nechci. Ale to je chyba, protože v tomhle saloně neplatí urazit se, ale prosadit se. A to já nemám zapotřebí. Ale máte, máte. Protože kdo tu není, ten neexistuje. I v očích slečny Emy.
Podívejte, tamhle to je zajímavé. Tak to pánové, tak si to přečtěte. Pravda, můžete diskutovat. Kdo je to? To je redaktor Veselý, Čížkův kolega. Ovšem Čížek stojí na levici pokrokové strany a Veselý na pravici. Nešlo by to v klidu. Já chápu, že já nechci být dobrým prorokem, ale mám takový dojem, že se tady začíná uskutečňovat to, čeho se obával už Goethe, když říkal, že německá láska k vlasti se jednoho dne zvrhne v něco obludného a strašlivého. Ano, ano. Za napoleonských válek propuklo němectví jako něco démonického, to říká Goethe. Aha. A co je toto démonické? To je dobře anebo špatně? No, je třeba definovat kategorie. Ahoj, já vůbec nechápu, proč se máme zabývat německým patriotismem. Nejde o patriotismus. V české otázce nejde o patriotismus, ale o existenční boj, což je záležitost výhradně politická. Mýlíš se. Všechno, co patří k minulosti, ale nevedlo k přítomnému úspěchu, byl omyl. Pardon, pane. Rektore, vy tedy... Lámete hůl nade vším, čeho se dosáhlo? Vy nevidíte v politickém životě žádné úspěchy? Vidím dva úspěchy. No. Je to jednak vznik pokrokového hnutí české mládeže a jednak vzrůst myšlenky socialismu. Ale protože pokrokové hnutí jakékoliv je v podstatě socialistické, je to v jádře uváženo úspěch jen jeden jediný. A oč jde v pokrokovém hnutí? O mravní výchovu lidu. Ale tu je možnost si docela dobře představit i bez pláštíku vlastenčení. No, pojď. Proč nebýt důsledný a proč si nepřiznat, že lidem, kteří bojují o sociální spravedlnost, o rovnoprávnost pohlaví, zkrátka o pokrok, houby záleží na tom, jestli se bojuje česky nebo německy. No, promiň, ne! Podepisuješ mandát německým poslancům. No, vypadalo to, že mluví česky a zatím je to nějaký Němec. Co se stalo v posledních dnech? Studentská mládež našla společnou řeč s dělnickou omladinou. No, proč asi? Protože jejich společný zájem na sociálním pokroku je evidentní. Promiň, ale to jsem vůbec nepreč. To je vypreparovaný problém. Myslíte mi, zda nedokází k zbližování dělnické mládeže se studenty? Klid, prosím! Nechte mi do těch myšlenky. Klid! Jistě na mě zase začnete znova křičet, ale já to musím říct, přátelé. Kolik už mohlo být vykonáno v této zemi, kdyby se naše energie za posledních 100 let napřela na otázky sociální a demokratické a kdyby se nebyla rozmělňovala v marném zápase o to naše nesmyslné češství? Takhle to je jediná odpověď. Pán face! Diskutujme, prosím. Přátelé, tohle není jarmark ani defenestrace. Ale diskutovat s renegátem... Škoda, že už nejsou v módě souboje. Já si myslím, že těch pár facek by dostat měl.
si dáme něco komornějšího, víte. Náš hrob se jmenuje Lhostejnost. Vídeň počítá s naší lhostejností. A vinou naší lhostejnosti se z Prahy stává německé město. Vy si myslíte, že třeba v Budapešti mají ulice dva názvy, maďarský a německý? Přátelé, nemají. Proč? Protože Maďaři nejsou lhostejní. A jestli si Praha zvykla němčit, pak z tohoto místa říkám, město Žižkovo není Praha. Ano, my na Žižkově nepotřebujeme, aby naše ulice nesly německá jména. Co? Kdo je to? Rudolf Mrva, vy ho neznáte? Ne. To je radikál. Ten s Rakouskem zatočí. Mrva! Už měl taky jsou podzemní Praha, to vám nic neříká. Měsíc byl ve vazbě, to je frajer. Mrva! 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 Přátelé, klid, potlesk je jedna věc, ale druhá věc je čin. Tady jsou tři hrnky s černou barvou a tři štětky. Ano, stačí tři páry schopných, odvážných rukou a zítra ráno nebude na Žižkově ani jediný německý nápis. Jste dělnická omladina, vy musíte sáhnout k činu. Jako Jana z Arku, pan Orleánská. A jejími slovy se ptám, kdy, ne-li teď, a kdo, ne-li vy? Přátelé, přátelé, dejme slovo tomu soudruhovi vzadu. Podívejte se, já jsem se do Žižkovana přihlásil teprve před měsícem. Celý léta jsem nebyl v Praze. Jsem ředník. Ale já se nestačím divit, o čem se to tady bavíte. Na Žižkovana! Žižkovana, sedni si! Sedni si! Nechte ho domluvit. No. Podívejte se, Žižkovan je řádně přihlášený, schválený a registrovaný spolek. Spolek dělnický omladiny, je to tak nebo? No a co? A co? A co? A takový spolek by měl vzdělávat a poučovat dělnickou mládež o jejich sociálních právech. Vyť to děláme! Jo. Takový spolek by měl především poučovat mladé dělníky o tom, co je hlavní smysl dělnického boje. Počkej, ale v čem si myslíš ty, že je hlavní smysl dělnického boje? No, v čem? To mi jde. Rozhodně ne v zašmudlávání německých nápisů. Co pak to nás nejvíc pálí? Já bych teda řekl, že nás víc pálí to, že nám vyplácejí žebrácký mzdy. A že nám nechtějí přiznat všeobecný hlasovací právo. A že nám nechtějí přiznat právo na stávku. A podle tebe tedy máme stát a čekat se založenýma rukama? No to já neříkám. Ale říkám, že je hloupost začerňovat německý nápisy a poštvat na sebe policii. Aby nás nakonec postavila mimo zákon a rozpustila. Na co jinýho si myslíte, že čekají? Chlapi, ale to je pravda. Ještě byste mohli udělat aféru. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Jo. Klid, přátelé, klid. Samozřejmě taky pravda. Klid, přátelé. Domluvil jsi? Já jo. Přátelé, slyšeli jste slova člena spolku. Slova uvážlivá a opatrná. Ale někdo z vás tady vykřikl krásnější slova. Černej. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Přátelé, když se budeme pořád bát, že se znelíbíme CK úřadům, budeme věčně dělat to, co se líbí CK úřadům, ale to my přece nechceme. Chceme? Nechceme. Ano. My chceme činy dokázat, že jsme tady a že dělnická omladina se nedá poněmčovat. Nedá!
Jsem rád, že jste přišel, pane Mrva. Zrovna jsem na vás myslel. Ano. Ano, ano. Zatoužil jsem popovídat si s někým inteligentním. Pojďte, prosím. Pojďte, posaďte. Nejdu s prázdnou, pane komisaři. Pojďte, posaďte se. To nechte být, práce počká. Sedněte si. Ano, děkuji. To mám za celý den až nad hlavu. Sedněte. Ano. Papa da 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 di. Da, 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 da. Chti Češi. Jako by zapomněli, co říkal Palacký. Kdyby nebylo Rakouska... Museli bychom je vytvořit. Správně, pane Mrva, správně. Bohužel není každý Čech tak vzdělaný, jako jste vy. Ano, ale to je přece pro Čechy taková stará pravda, pane komisaři. Náš národ může existovat pouze v symbióze v rámci veliké a mocné říše. A to jest v Rakousku. No, vidíte to. A jsou tu jistí, jak bych to řekl, nespokojenci s povoláním. Blázniví separatisté, kteří Čechům zošklivují soužití v lůně Rakouské říše. České studentstvo vyslalo provokativní delegaci ke hrobu Jana Amose Komenského do Narden. To bylo v loni. V loni, ano, pane Mrva. Ale už předloni se začalo české studentstvo bratříčkovat s dělnictvem. A to trvá. Pořád. Trvá, je to nebezpečné, velice nebezpečné, pane Mrva. Daleko nebezpečnější než ten váš bláznivý podnik, ta podzemní Praha, no, kterou jsem s takovou benevolencí vyšetřoval. Já vím, pane Kosměs, já vím, ale nikdy vám to nezapomenu. No, tak to nechme být, pane Mrva, necháme to být. Tak kde pak jsme dneska byli? Co pak jsme slyšeli? Odpoledne jsem byl v salonu pana Kytla. No, do toho se pouštět nebudeme. Pan Kytl snad nepodporuje žádný tajný protistátní spolek. Posaďte se. Děkuji. Ale já nevím, o jakém spolku to mluvíte, pane komisaři. Mluvím o tajném spolku mládeže, který má za cíl organizovat demonstrace, štvát pokojné obyvatelstvo proti vládě, vnášet mezi dělnictvo myšlenky Lassala a Marxe. Ale žádný takový spolek v Praze není, pane komisaři. Vídeň říká, že je. Pane komisaři, můžete mi věřit, že znám Prahu daleko víc, než ji zná Vídeň. To nebude předmětem naší diskuse. Že, pane Mrvo, nebuďte tak domýšlivý. Podívejte se, jestliže ministerstvo vnitra ve Vídni prohlásilo, že takový spolek v Praze existuje, já tu snad nejsem od toho, abych o tom pochyboval. Ale to bych o tom musel, pane komisaři, něco zaslechnout. Přece se stýkám se spoustou lidí. Dokonce jsem vstoupil do spolku omladiny žižkovské, Žižkovan. Omladina, počkejte, to už jsem někde slyšel, omladina. Co to je přesně? Omladina, to je jenom jiné slovo pro mládež. Třeba jako sokolové si říkají dorost, aha, mladí. Ano, no, takže omladina není žádný spolek. Ne, není. To je jenom takový jiný výraz. Jiné pojmenování druhu, řekl bych. Třeba jako studentstvo. Počkejte, a studentstvo není omladina? Ne úplně. Omladina to je jenom určitá část,
mládeže, které se líbí socialismus. Poslechněte, mrva! Tyhle vaše znalecké posudky, my jsou k ničemu! Pane komisaři. Vídej po mně, chci, abych v Praze odhalil tajnou protistátní organizaci mládeže. A když to neudělám, tak budu do smrti brát, to je jedno, kolik budu brát, pane Mrva. Vy budete věčně nula. Ano, věčně budete nula. Víte? To chci otevřít oči. Vyndat si vatu z uši, abyste lépe slyšel. Je mi líto, pane komisaři, ale já o žádné protistátní organizaci nemám vůbec ponětí. Protože jste lempl! Potloukáte se jenom po salonech pana Kytla! No, myslím, že raději půjdu, pane komisaři. Nenechal jste toho lempla domluvit. Je to vaše chyba, pane komisaři. Pane Mrva! No kam jdete? Můžete si myslet, pane komisaři, že jste byl do této chvíle v tomto bytě sám. Když odejde nula, nic se nezmění. Ale no tak, příteli, no prosím vás, já se vám omlouvám. Já jsem vám říkal, že jsem přepracován. Jeden minus nula je jeden. Ale pane, to byste mě opravdu rozněval. No tak, pojďte, já se vám omlouvám. Pojďte, posaďte se, no. No sedněte si. Zapálíme si doutníček, ne? Ano, co říkáte? No tak. Nenecháme se malým nedorozuměním odvést od věci, která je tolik prospěšná vašemu národu. Prosím, vezměte si. Všem pokojným obyvatelům této vaší krásné země. No. Jak už jste přišel, pane Mrva, tak já jsem věděl, že nejdete s prázdnou. Já jsem také s prázdnou nepřišel. No, tak, no, tak povídejte, nenapínejte mě, prosím vás. Omladina ze Žižkova bude dnes v noci začerňovat německé nápisy v ulicích. Sám jsem jim přinesl barvu a štětky. No tak, no. Vidíte to? Pane Mrva. Vy jste... Proč pak jste mě to neřekl hned? No... Vidíte to? To je... No. My je vlastně můžeme přistihnout příčinu. Že bere 20 zlatých za hodinu. Ale sám slyšíš, jak dovedl metodě je nadchnout. Thank you.
vedeš? Tiše, koho vedeš? Neptej se a spí. Tak už to zase začíná, no. Proto si nešel spát. Karle, ty jsi mi něco slíbil, to si na to nespomínáš. Házičko, teď jsou to jehnata. Nalítli provokatérovi. To myslíte jako Rudlovi Mrvovi? Dělej do postele. Ušuj. Ale... To víš, že jo, Mrvovi. Jak to můžete říct? Vždyť byl měsíc ve vězení. Proč je potom na Žižkově tolik policajtů? Někdo jim musel dát echo. Ty jako Rudla Mrva? Kdo jiný? Kdyby něco, tak jsme spali. Jo. Tady na Staroměstském náměstí se v podvečer 17. srpna roku 1893. konal koncert vojenské kapely, jako ostatně každým rokem v předvečer císařových narozenin. Tady před radnicí, přesně na místě, kde kdysi bylo popraveno 27 českých pánů, stálo pódium s vojenskou kapelou. Ale jestli v minulosti tyto erární produkce mývaly jenom hrstku posluchačů, toho roku se přihrnuli na Staroměstské náměstí davy mladých lidí. A brzy uvidíme proč. Sotva totiž vojenská kapela se rozloučila tóny rakouské hymny, stovky hlasů spustili jinou hymnu, zakázanou a policií přísně stíhanou. Vpřed rudý prapor vlaje, do boje mladá krev. A nad hlavami demonstrantů se objevily vyhozeny do vzduchu tisíce letáčků s velezrádnými hesly, která proklamovala ideje socialismu. Nešlo o nic než o kratičkou demonstraci, která umlkla stejně rychle a nenadále, jak byla započala. A až na několik vytlučených oken a ojedinělých šarvátek z policajty by přešla beze stop. Ale na policejním ředitelství v Bartolomějské ulici nastal zmatek. Okolnost, že demonstrace byla uspořádána výlučně jen mládeží, působila na všechny od policejního prezidenta až do posledního fízla úděsně. Všechno je to psáno rukou po domácku. Dokonce ani hektograf neměli. Takže to s tou spikleneckou organizací nebude tak horké, pane kolego. Když o tom budeme takhle mluvit, tak nenapíšeme ani raport. Třes se, tyrane rakouský, rozsekáme tě na kousky. Prosím vás. Málem rozsekali strážníka, když na ně vytáhl šavli. A ten tajný, který mu přispěchal na pomoc, leží ve špitále s otřesem mozku a zlomenými žebry. Slyšel jsem. Jenomže to byla jediná velká rvačka. Poznal někoho? Musíme něco udělat. Jinak nás Vídeň sepsuje. Začneme zatýkat. Koho, prosím vás? Snad ne pražskou mládež. Kam byste je chtěl zavřít? Čím víc to nafoukneme, tím víc od toho bude Vídeň čekat. Já bych to hlásil jako bezvýznamnou demonstraci. Jenomže, pane vrchní komisaři, Vídeň má taky své informace. Neraďte se dělat iluze. Mně to povídejte. Já sloužím v Praze celý život. Já jsem rodilý Pražák. Jenomže já jsem ty vaše buršácké kravály rozháněl v době, kdy jste neměl ani tušení, že se dáte k policii. Jak tomu mám, prosím, rozumět? Pane kolego, vy jste poznal Prahu jako německý burš, kterému nic rakouského nebylo dost německé, ale já jsem Čech. A vím, jak se s českým národem musí zacházet. Poroučím se, pane kolego.
Vstupte. Pane komisaři, přivedli toho zatčeného mrvu. Ať jde dál. Dobrý večer, pane komisaři. Co je tohle zase za nápad, mrva? O zatýkání snad rozhoduje policie a ne zatčený. Já vím, ale musel jsem vás telefonicky požádat o tuto výjimku, pane komisaři. Potřeboval jsem s vámi nutně mluvit a předpokládal jsem, že se dnes do svého bytu nevrátíte kvůli těm událostem dnešního dne. Ale proč jste si objednal zatčení v kavárně? A chtěl jsem být zatčen mezi známými. Budiš. No tak co jste mi přišel sdělit? Pane komisaři, zaslechl jsem, že myšlenka na uspořádání dnešní demonstrace vznikla mezi redaktory radikálního časopisu Neodvislost. A dál? No dál nic. Je to snad málo? Máte na to aspoň dva svědky? No to nemám. Pane komisaři, takovouhle věc vám přece nikdo neodsvědčí. Kvůli takové pitomosti obtěžujete strážníky? A nebo jste si dělala reklamu s tím zatčením? Mrva! Vy děláte hrdinu na můj účet? Ne, to byl takový psychologický manévr. Pane komisaři, hrdinovi, který byl zatčen, se daleko více věří. A předtím vám nevěřili. Co jste udělal? Nic. Už několik měsíců vám vykládám o nutnosti objevit tajný protistátní spolek mládeže. Vaše odpověď? Tajný spolek prý neexistuje. No co ta dnešní demonstrace, na které bylo tolik tisíc mladých lidí? Ale pane komisaři, přece o mladina nepotřebuje k tomu, aby udělala demonstraci v nějaký tajný spolek. Důvěřujte mi, já ty lidi naprosto perfektně znám. Pane komisaři, to je přece nesmysl. Vždyť já ty lidi znám tak, že vím, oč jde. Ano, prostě mají plnou hlavu Marxe. Stačí jiskra a jsou v jednom plameni. V jednom plameni, ano. No. Už to tak vypadá, mrva, že vy mě vodíte za nos. Protože jste sám členem toho tajného spolku. Já? Pane policejní rado? Já nejsem policejní rada. A nikdy nebudu. Pokud budu mít za spolupracovníky takové osly, jako jste vy. Blábolíte mi něco o řečech, které jste prý někde slyšel. Nemáte na to svědky. Ale já vás upozorňuji, mrva. Jestliže mi do 24 hodin nepodáte hlášení o tajném protistátním spiknutí se jmény všech vůdců, tak si pro vás přijdeme doopravdy a zatkneme vás. No ale proč? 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 Pro začátek třeba proto, že jste nabádal členy spolku Žižkovan k začerňování německých nápisů. To bude stačit, ne? Pak se jistě něco najde. Buď to pořádný raport, a nebo tohle, mrva? Tak si vyberte. Úžasné. Fantastické. To bude konec divadla. No. Proč, prosím tě? No, protože jednou si každý bude moci poslechnout celou operu doma. Ale to je přece rozdíl, příteli, když dovolíte. No, jistě.
No, když vyjel první vlak, taky tvrdili, že nedokáže nahradit dostavníky. Já věřím v technický pokrok, vy ne? Všichni věříme v technický pokrok. Ale sebelepší fonograf nemůže nikdy nahradit opravdovou operu. Opravdové divadlo, živé lidi. To bych se vám pěkně poděkovala, kdyby místo divadla byly jenom fonografy. A zrovna teď, když jsem se rozhodla, že se budu věnovat zpěvu. No to už nechodí tak mistru Ševčíkovi. Vy jste mě postrádal? To je od vás milé, pane Nedobile. Nechodím. Moji učitelé manželé Destinovi mě ujišťují, že máme mimořádný hlas. To máte. Mrva! Ne. No ano! No, no hurá! No ne! Vítej, Mrvo! Ha. Co pak je? Já myslel, že bručíš v kriminále. Tak povídej, povídej. Tě ale brzy pustili, ale to je dobře. Pražská policie už je v koncích. Jinak si to neumím vysvětlit. Opravdu rychlý návrat, blahopřeji. Děkuji vám, slečno Kytlová, ale rychlý návrat vždycky nemusí být šťastný. Ryba se vrací zpátky do vody, když se rybáři zdála brňová. To přece nikdo nelovil, Rudolfe. Bohužel ano. Přátelé, byl jsem obviněn. Ne. Prodáváš děravé rukavice? Ne. O rukavicích řeč nebyla. Ani pan komisař se mnou nejednal v rukavičkách. Promiň. Co se stalo? Byl jsem obviněn, že jsem členem tajného protistátního spolku. Ale no, to jsou opravdu idioti na té policii. Pan Mrva, co by spiklenec, to se povedlo. Ty v tajném spolku? Zase nějaká podzemní práva. Člověče, ty až dostaneš rozum, ty si oddechneš. Proč bych nakrásně nemohl být členem tajného spolku? Ty bys přece všechno vyžval. Takhle se do naučného slovníku nedostaneš. On vás ten smích přejde, až vás na direkci skřípnou tak, jako skřípli mě. Myslíte, že neví, kdo byl dneska na Staroměstském? No, jen abyste nedopadli hůř než já. Mrva se nám zbláznil. Já se obávám, že o tom pánovi ještě uslyšíme. Dobrý večer, teto. Kde jsi byl? Prej tě sebrali. Co tam hledáš? No ty vyvádíš, ještě chlastat, aby si začal. V krámě jsem tě neviděla celý týden. Možná, že už mě tam neuvidíte nikdy. Jdi si lehnout. Dneska musím zapít velkou hořkost, teto. Co se stalo, Rudolfku? Člověk člověku vlkem. Smutná pravda, ale je to pravda. Nesnesou mezi sebou osobnost. Dědičko, mohla byste mi, půjčte mi jednu zlatku. Na chlast? To akorát. Jdi si lehnout. Tak budu pít na dluh. Ještě o studu, abys dělal. Ale nemyslíš si, že s tím začneš zítra znovu? A rum nepij, tak jsi zvyklej. Kup si radši pačenku. Já vím, že si zase dneska nic nejet, viď? Rudolfku, co ti kdo udělal? Jsou malí, přízemní, ale dějiny ukážou, kdo byl někdo. Repete!
smrdí. No, všecko smrdí. A je to pravda. Já jsem byl vždycky pro pravdu. Jste to nedopověděl, to bylo strašně zajímavý. Jo, kůže na rukavice musí být hotová. Ta se nesmí vytahovat a nesmí se ani smasknout. O rukavicích ne, já myslím o tom spolku. Jo, ten spolek, tak ten tu je. Dokonalá organizace. Nikdo nikoho nezná. Vy přece někoho znáte, jinak byste v tom spolku nemohl být. A nebo se jen tak vytahujete, co? Jo, hrajete si na hrdinu. Já si na žádnýho hrdinu nehraju. Ale prosím. Já kdybych promluvil, tak jim nestačí kriminály. A oni si po mně řeknou, že bych všechno vyžvanil. No, protože mají rovný záda. A já je nemám, hele. No jo, to jsou dneska lidi. A kdo vás takhle urazil? Čížek, pan redaktor. Pánové, končíme. Budem zavírat. Co pak vy? Jiní budou zavírat. Jestli já otevřu hubu. Žádný poklad, pane Hostinský, jděte ven a přivejte patrolu. Jsem ještě nekasíroval. Buďte klidný, já ven nikoho nepustím. No tak hněte se. To jsem si tohle nemyslel. Tak kdy pak jsme to přistali? Jo. Zase usnul, pane vrchní komisaři. Mrvá, vypijte to kafe. Vypijte to! Vyspíte se až potom. Pardon, já jsem nerad rozlil. Potvrzujete výpověď našeho informátora? A to jako by mělo být co? Svěřil jste mu včera večer, že jste členem tajného spolku mládeže. Čtěte. Řekl jste to? Asi. Ano. Pište. Obviněný přiznává, že předešlého večera... S dovolením, pane vrchní komisaři. Ano. To už mám. To mi přiznal ještě, než usnul. Ale neřekl jméno toho spolku. Hergon Mrva, dopijte to kafe. Zapírání ještě nikomu nepomohlo. Jméno toho spolku. Jméno spolku. Víte, pane vrchní komisaři, že já vůbec nevím. Ale to je zajímavé. Jste členem tajného spolku a neznáte jeho jméno? Mrva. Pamatujte si, že přiznání je polehčující okolnosti. Vstupte! Pane komisaři. Mrva, proč pak jste nepřišel za mnou? Já jsem nemohl, vy mě unesli. Byl ožralý jak prase, pane kolego. Tohle říkal v hospodě a přiznal to do protokolu. No tak, to vidíte, Mrva. Vidíte, já jsem vám to říkal, no. Jste v tom taky. Proč pak jste se mě nepřiznal už včera? Já mohu vám říct něco důvěrného. No, prosím. Nebyla by tady někde kyselá okurka? Později. Jak vypadá ten protokol? Dobře, dobře. Akorát si nepamatuje jméno toho spolku. Tak, Brva! Jméno toho spolku.
Ale, pane koncert, no, já na mou duši nevím. Ale víte, už jste se několikrát podřekl, jste to vyžvanil. Tak te to zopakujte ještě jednou do protokolu. No, o co? Ale, no, to si omla. Omladina. Máte to? Ano, tak. Chtěl mi namluvit, že omladina je jenom pojem, jenom nový výraz pro slovo mládež. Já jsem mu na to neskočil, pane vrchní komisaři, jak sám račte vidět. Mrva je můj osobní případ, když dovolíte, dokončí protokol sám. Proč? Zatčen byl na můj příkaz. Vyslýchám ho já? Ano, ale já jsem s ním dobrých 8-9 měsíců v kontaktu, pane komisaři. Ale s jakým úspěchem, pane kolego? Mluvit začal přede mnou. Možná, to je jistě pravda, ale je to výsledek mého dlouhodobého psychologického zpracovávání, pane vrchní komisaři. Mohu se vás zeptat, jakým právem mě chcete připravit o mého korunního svědka? Právem nadřízeného, pane kolego. Poroučím se. Ale omladina je moje. Tu si zít nenechám, pane vrchní komisaři. Mrva, šeptal jste panu komisaři, že byste rád kyselou okurku. Já vám ji nechám přinést. Moment. Nejdřív nám řeknete některá jména, že? Jaká jména, prosím? Jména lidí z tajného spolku Omladina. Mrva, zapírání vám nepomůže. Hergor, mluvte! Komisař Kýzel hnal svůj spor s vrchním komisařem Oličem až před policejního radu Hübnera. Ten rozřešil věc tak, že vedením případu pověřil Oliče, ale dal mu k speciální dispozici Kýzla. Když si na to Kýzel v zápětí stěžoval svému strýci ve vídeňském ministerstvu vnitra, svobodný pán von Prandau toto řešení potvrdil. České živly neď zatýká a před soud pohání Čech. Rodilý Pražák Olič. Toto zatýkání započalo hned dalšího dne, sotvaže spitomělý a vystrašený Mrva začal nazdař Bůh jmenovat všechny své známé, ať už z pražských kaváren, či ze spolku Žižkovan, nebo ze salonu milionáře Kytla. Co se stalo? Ty nic nevíš? Zatýkají mládež. Proč? No, prý nějaké spiknutí. To je určitě provokace. Já jsem myslela, že kvůli tomu někam odcházíš. Ne, já jdu doktoru Vráfovi. A koho zatýkají? No to se spíš zeptej, koho nezatýkají. V redakcích, v dělnických spolcích, samé mladé lidi. Je nemusíte něco udělat. No, musíme. To jest kdo? No přece vy. Ty a tvoji přátelé, snad má vaše slovo ještě nějakou váhu, aspoň doufám. Musíte někam jít, vložit se do toho. Do čeho? Já o ničem nic nevím. Dej mě čas. Jistě. Promiň. Musím přiznat, že ty víš vždycky líp, co se má dělat. Vždycky je nejlepší počkat.